Dětský den s Mimoni přilákal v sobotu 1. června do českotřebovského městského parku Javorka spousty dětí, které si sem přišly užít sváteční den. Místní dům dětí a mládeže Kamarád pro ně nachystal řadu aktivit. Musí jak pohybové dovednosti zvládnout, tak i trošičku něco na soustředění, takže je tam třeba slalom na jednorožci, nebo si musí zapamatovat obrázky, ovoce a zeleniny. Trasa čítala celkem 7 stanovišť, na kterých děti při plnění úkolu prováděly Mimoni. Úkolem malých návštěvníků bylo také zdolání stezky na cestě za diamanty, skládání obrázku z kostek či hledání zámku, do kterého by pasoval klíč. Zábavu skýtali i doprovodné aktivity. Máme 2 dílničky. Na té jedné si mohou děti vyrobit prázdninový deníček se záložkou a ta druhá, tak ta je tematicky, mohou si vyrobit postavičku Mimoně. Nechybělo malování na obličej. Malí Mimoni se také mohli zvětšnit v tematickém fotokoutku. V závěru stezky je čekala odměna.